Takže ahoj, vítejte u dalšího videa. Dneska to bylo něčím jiným. Budeme opravit tyhle kostelní hodiny. Doufám, že mě teda aspoň trošku slyšet, strašně tady fouká. Takže hodiny nám špatně odbíjí. Zároveň tady ještě pošuneme čas. Takže já jdu navrch a pak si ozvu. Jo, takže koho by to zajímalo, tak takhle nějak vypadají kostelní hodiny uvnitř. Jsou to dubanský přímo. No, jediná věc, co tady je na elektriku, tak je tady tenhle motor, který slouží tomu, že natahuje tady tyto tři závaží. No, ty jezdí někde tam dolů. Tam jsou proti závažička, který drží našponovaný řetazy. No, natahuje se to pomocí téhle řídele, na každé jsou tam vlastně jakoby dvě spojky mechanicky. Až závaží vyjede nahoru, tak si ho odpojí. No, máme za 5 minut jednu, takže za chvilku by nám to mělo odbit 4 čtvrtky. Jednu celou. Takže si na to chvilku počkáme a uvidíme, jestli to funguje tak, jak má. Trošku jsem to tady musel poštelovat, protože to nefungovalo. Jinak teda tady tato prostřední část celá slouží pro chod hodin normálních. Část vlevo je pro odbití celých, jo, takže to odbíjí vlastně, když je jedna hodina, tak jednou, když dvě hodiny, tak dvakrát. No a část napravo odbíjí čtvrtky. No, takže teď by nám to mělo čtyřikrát odbít čtvrtku. A tady, proč bude jedna hodina, tak jednou tady. No, uvidíme, jestli to bude fungovat. Už teď na tím dělám asi dvě hodiny a furt se si nemůžu domluvit. Takže viděli jste, že oprava se úspěšně zadařila. Říkám teda po dvou hodinách asi, protože nakonec teda, než jsem přišel to, co bylo špatné, jak mi to dlouho trvalo, bylo tady tohle kolo přesazené jakoby o jeden zub směrem dozadu. Způsobovalo to to, že tenhle kolík zůstával tady na vrchu. Jo, takže vlastně odbilo to čtyřikrát, ale už to neodbilo ty celé hodiny. A odbilo to vždycky až jakoby o čtvrt, až to kolík skočilo na další pozici. No, takže tady už někdo přede mnou vrazil hřebík, tak naštěstí to bylo jednoduché, stačilo vytáhnout a přesadit to jakoby o jeden zub. A vyřešilo to celý problém. No, měl jsem s tím teda v podstatě víc problémů, protože narazil jsem na jeden technický problém, nebo jak bych to nazval. Tady jsou na prvním a druhým závaží jsou ty spojky, vidíte tam ty vačky, které to jakoby rozpínají. Při tom natahování, když jdou nahoru, jenomže na prvním to není, že? Takže když si jde třetí závaží až dolů, což se mi samozřejmě stalo, a první je na vrchu, tak vlastně dokud nesjede první, tak to nejde natáhnout, že? Tady se to ani nespustí, tady se muselo to nějakým způsobem stáhnout dolů, nahoru za to bylo. Takže asi takto. Jinak teda funguje to tak, že tady je hřídel, která vede přes nějaký převody semhle. Jo, tam se to rozbočuje na 4, vlastně jakoby do hodin na každé straně, že? Tady pak je převod na hodiny a minuty ještě. Řídlo se vlastně pootáčí každou minutu. Takže jsou zprovodovány jenom hodiny. Jo, tady jsou potom ještě teda ty táhla na ty čtvrtky a na ty celý. Jo, to tahá vlastně jakoby táhla má dole jsou kladivka, který bouchají do zvonku. To ještě vám můžu ukázat, když slezu o patro níž. Takže já tady napíšu datum. Když jsme tady byli na servisu a půjdeme se podívat dolů. Teda jsme skoro až úplně na vrchu. Ještě se teda vylis až veš, jo, tam je poslední výkýř. Ale není to, jak vidíte, moc pochozí. Navíc je tady takový jakýsi slepý žebřík, nebo jak by ho nazval. Docela sranda pod tím list. No, podíváme se na ty zvonky teda. Co odbíjí ty čtvrtky a celý.
Jinak tady teda jsou zvony normální, ty jsou ale už elektrifikovaný, to vidíte, tady jsou motory, které to rozhoupávají na každém a tady jsou ty zvonky, které odbíjí ty čtvrtky a celý. Vidíte vlevo ten menší, to je na ty čtvrtky, no a celkově hodiny jsou, je ten větší. No, nějak takhle tady to vypadá. Tady je vlastně ten tunel, ve kterém jezdí ty závaži. A je to celý zabalený ve folii, aby se do toho neprášilo, protože musí to vydržet stovky let bez nějakých větších zásahů. No a já slezu ještě o patro níž. No, tady vidíme zvony. Umíráček. No, můžeme vyzkoušet. Bude to teda randál, nevím, jestli to tam uslyšíte. No, takhle nějak to vypadá v pohledu na vesnici. Je sobota, všichni, jak je vidět, tak makají, všude jsou michačky. Můžeme se podívat ještě z opačného směru. Výhled na propádky. Otevírat to nebudu, je to tam jakýsi zatuhlý. Nemuselo by to být potom zavřít, letali by semka holuby. To by jsme nebyli rádi. No a tady výlet jakoby k nám, vlastně máme podobné hodiny tam. Taky funkční, to vám můžu natočit příště, kdyby vás to zajímalo. No takže takhle nějak vypadají dubanské hodiny a zvony. No, a pokud by vás to zajímalo, jak to tady vlastně vypadá, tak bychom se mohli zkusit domluvit, jestli nás Senka pustil s kamerkou, že by se natočili zákulisí kostela. Jak to vlastně tady je, tady spousta různých prostor, normálních a i skrytých. Tady historické schody dřevěny. No, kdyby se vám video líbilo, nebo jste chtěli vidět víc, tak dejte vědět. Možná by se s tím dalo něco udělat.